Pane prezidente, vážený pane velvyslanče, vážení páni ministři, dámy a pánové, milí hosté, jsem rád, že jsem byl pozván, abych aktivně vystoupil na tomto schromáždění, které připomíná 20. výročí Česko-Německé deklarace dokumentu, který já označuji za milní v česko-německých stazích a jsem rád, že Institut Václava Klauze si připomíná toto období v tak reprezentativním složením a na tomto místě bych je rád vzpomenul událost před deseti lety a podobnou konferenci a vynikající sborník, který z ní byl vydán před těmi deseti lety a který se přiznám, ještě dneška si se zájmem rád prolistuju a přečtu, protože je nositelem v celé řady informací. Pan to svědčej zmínil, když uváděl pana profesora Pavlíčka, že Benešovy dekrety, no dekrety prezidenta Beneše, všichni o nich mluvíme, nikdo je pořádně nečet, já jsem si vzpomněl, a budíš mu země lehká na doktora Pavla Winklera, kterým jsme vedli velmi ostré disputace právě v době sjednávání deklarace, který mi říkal, pane doktore, přece nemůžete ode mě očekávat, že já budu mít kritický hlas k prezidentským dekretům, když já jsem je psal. Tak to byla ještě, bych řekl, jako druhá, druhá druhá nadstavba, ale říkám znovu ta doba byla velmi velmi těžká v tom kontextu, že jsme skutečně se nacházeli v jiné době než dnes. Na druhou stranu, já jsem rád, že se scházíme v takové společnosti pamětníků, protože celá řada z vás, co sedí v publiku, ale i na, na, na jevišti, se podílela na sjednávání, respektive komentování Česko-Německé deklarace na různých krocích, ať na jedné, či na druhé straně. A za to vám všem, nebo nám všem patří dík, to si troufám zde v této souvislosti říci. Za další, já jsem rád, a pan Otel Sejček to už říkal v úvodu, že skutečně hovoří lidé, kteří u těch jednání byli, kteří prožili tuto dobu, kteří s touto dobou skutečně mají vlastní prožitek a ne lidé, kteří to jenom hodnotí z nějaké dálky a, a snaží se býti někým, kým nejsou a přisuzují si vliv, který nikdy ani neměli. S jednáním mám spojenou celou řadu osobních vzpomínek, já jsem v té době byl mladým diplomatem na ministerstvu zahraniční věcí. Já jsem se vrátil akorát z prvního pobytu v zahraničí. Dělal jsem vedoucí osobitelského úřadu, respektive generálního konzulátu v Níchově, později generálního konzula České republiky v Nichově, Bavorsku. Takže jsem se vracel do Prahy takový plný nadšení, co bude. A musím říct dneska zcela objektivně, že bych si asi netroufal do toho jít tak čelem, jako jsem do toho šel v tom roce 1994. A když si vzpomenu na celou řadu těch jednání, které jsme s panem prezidentem v té době předsedou české vlády absolvovali, tři víceméně důvěrná jednání s premiérem Štojbrem, které se organizovaly další, další rozhovory, které vedly vlastně a vyústily k tomu, že se začalo jednat to česko-německé deklaraci, tak si říkám, že to skutečně bylo určité dobrodružství, které mě bude provázet celý život a na který si tedy budu i rád vzpomínat. Jenom pro upřesnění, já jsem nebyl politikem, já jsem opravdu byl diplomatem, úředníkem, který připravoval všech těch deset kol jednání, která o deklaraci probyla, kterých já jsem byl přítomen. Samozřejmě nebyl jsem přítomen u toho jednání, které vedl pan Oter Weigl, s panem Bitterlichem, ale těch deset kol jednání, která vlastně trvala dva roky, nebyla opravdu velmi jednoduchá. Na druhou stranu, já si musím říct, myslím, že i ta, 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 takováto drobná práce je důležitá, byť pan prezident říkal, že ta verze, která, kterou on dostal do ruky, těsně v tom na podzim roku 1996 byla vyprázená. Můžu vás ujistit, že i, vy, i stvořit tu čterstránkovou, ne dokonalou verzi nebylo vůbec jednoduché a že ta jednání, ta jednání byla skutečně velmi, velmi náročná. Na druhou stranu, platí v zahraniční politice a platí to i v domácí politice, musíme jednat, jednat, jednat a ne se rozcházet od stolu a bouchat do stolu a nedělat a vymlouvat se jeden na druhého. O textu deklarace bylo řečeno celá řada věcí, já bych se k tomu nerad vracel, samozřejmě to je nevýhoda těch následných řečníků, že si že vlastně už to, co chtěli říct, již bylo řečeno, já možná jenom takových Pár bodů, které mě z mého pohledu po, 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 považuji za důležité a samozřejmě jeden z nejdůležitějších bodů je to, v jaké atmosféře ta deklarace vlastně vznikala, jak se k ní došlo, proč jsme k ní došli. E, nelze opomenout opravdu snahy těch některých zájmových skupin, zejména teda na německé straně, opravdu přehodnocovat tu česko-slovenskou, respektive česko-německou historii a zejména tedy poválečné období. Další taková, to tady neodeznělo ještě na tomto fóru, chybná úvaha některých představitelů těchto zájmových skupin bylo to, že Česká republika je po rozdělení federace slabší, že je prostě nějakým způsobem potřeba této situace využít. Jak víme všichni, opak byl pravdou, Česká republika byla po rozdělení federace silnější, minimálně z toho vnitropolitického, ale i v tom mezinárodním kontextu, protože si myslím, že to, co se dělo bezprostředně po roce 1993, posílilo naši Státnost. Německá politická reprezentace další teze nebyla schopná, a dnes bych se nebál ani říci, ochotná udělat žádnou pomyslnou čáru za, nebo tlustou čáru za minulosti A já nevím, jestli tady dneska odezněla, si myslím, že ani deklarace touto čárou za minulostí není a ani být nemůže. Deklarace je nějakou určitou dvojtečkou za minulostí, protože minulost nejde vykládat ani opravovat. Byla zmíněna smlouva z roku 1992, v podstatě já jsem u těch jednání nebyl, netroufám si hodnotit, jak, jak, probíhala pod jakým tlakem z jedné či z druhé strany a na druhou stranu si kladu otázku, nebylo snahou tehdejšího bonského establishmentu využít právě situace, že se dělilo Československo, nedotáhnout ty věci do konce, nedokončit je. Na druhou stranu je otázkou, a pan prezident Klaus tady dneska zmíněl, já taky nevím, Nesloufám si to hodnotit, ale je otázkou, do jaké míry jsme mohli právě využít té výhodnější situace sjednocujícího se Německa na počátku 90. let. Říkali se různé věci, že jsme se mohli účastnit vyjednávání smlouvy 2 plus 4, která probíhala, že jsme mohli být i přizváni těmto jednáním, jako k ním byla přizvána polská strana. Mimochodem byl jsem napaden, že jsme nevyužili v deklaraci, k tomu jsme domluvili podobný bilaterální dokument, jako domluvilo Polsko s Německem. Polsko s Německem žádný bilaterální dokument o uzavření minulosti neuzavřelo, je to smlouva 2 plus 4, ke které se Polsko připojilo. A v případě Polska nešlo majetkové nároky, šlo o fixaci hr hranice v tom roce 1990, kdy byl ten protokol v Moskvě podepsán. V této souvislosti bych možná stálo za to se někdy zamyslet nad tím, jaká vlastně byla role dalších států a jaké, byly role, jaká, jaké byly, zájmy z dalších států, které nebyly přímo účastny samozřejmě na jednání Česko-Německém, ale teď mám na mysli některé z nám ne vzdálené sousedy, kdo si s kým jak uvažoval, jak si pohrával s českou pozicí. Samozřejmě já, úplně v neposlední řadě je otázka, jaká byla situace v České republice v začátkem 90. let. To téma, a jsme tady pamětníci minulosti, zejména po roce 1945, byla v době komunistického režimu víceméně tabu. My jsme se ve škole, nevím jak vy, ale já jsem se ve škole o odsunu sudětských Němců učil jenom prostě jednu kapitolu o tom, jak to proběhlo, ale nějaké další souvislosti nebyly. Takže v, těmto, v tomto kontextu, ale v kontextu, který, tak je to zde již bylo řečeno, se uchyloval k určitým omluvám, výrazům nějaké, nějakých příslibů, které vyvolávaly nějaké očekávání, které jsme nebyli schopni naplnit, Tak si myslím, že to, že se přistoupilo k deklaraci, byla ta cesta správná, protože bychom si do, do nekonečna jenom nějakým způsobem buď něco vyčítali, nebo si něco slibovali. Již zde byla zmíněna velmi podrobně role Bavorska a Svědětemeskou Landsmanšaptu v tom kontextu přípravy jednání o Česko-Německé deklaraci. Samozřejmě nejsilnější pozice to byla v Bavorsku, já jenom na okraji, já jsem si dělal zhruba v roce 1991 takový soukromý rozbor toho, kdo vlastně sedí v Bavorském zemském sněmu, jaký jsou to poslanci. Já jsem zjistil, že to je zhruba si 40 těch poslanců mělo přímou vazbu na sudetské Němce, že buď by byli potomci sudečních Němců, nebo sami byli sudeční Němci. Proč? Protože do Bavorska, do této zaostalé zemědělské země po 45. roce přišlo téměř 2 miliony vysoce kvalifikovaných pracovníků vysoce motivovaných. Byli, kteří byli odsunuti z bývalého Československa, a kteří měli velkou motivaci samozřejmě se uplatnit nejenom teda řekněme na nějakom nevím, v té, oblasti toho trhu práce, ale i, i, v politice, takže samozřejmě to ten vliv, ale i to, že třeba manželka pana Štojbra Karin pocházela, byla sama sudecká, nebo je sama sudická Němka roční 1943 od Františkových lázní, to všechno se hrálo svoji roli. Na druhou stranu, a já to musím říct, byli samozřejmě mezi Němci celá řada uh, lidí, osobností, kteří opravdu hledali smíření, nebo smíření, a to slovo taky nemám rád, ale kteří prostě nehledali konflikt a uh, řada, řada z nich nám pomáhala i při těch jednání z hlediska nějaké komunikace uh, s, tou, s německou stranou. To si myslím, je potřeba také říct. Na druhou stranu je potřeba také říct, že Bavorsko vlastně do roku 12, uh, pardon, 2010 deklaraci nepřijalo a víceméně se od ní. Uh, distancovalo. Již zde bylo zmíněno hlasování poslanců CSU v Evropském parlamentě v roce 2007-2003, kdy se hlasovalo o přijetí České republiky, kdy byly poslanci CSU proti vstupu České republiky, jenom pro informaci zahraniční výborovského parlamentu. Tenkrát z 57 členů pouze dva hlasovali proti, jeden z nich byl pan posled a druhý nějaký řek, nevím, jméno vám neřeknu. Takže říkám znovu, to Bavorsko v tomto v tomto velkou roli sehrál. Na druhou stranu, já jsem zmiňoval sudecké Němce, sudeční Němci nebyli nikdy partnerem při jednáních ani o deklaraci, ani potom jako, jako organizace nebo jako spolek. Samozřejmě Českobavorské stají se podařilo posunout. Dneska ta situace mezi Českou republikou a Bavorskem je velmi dobrá. Já možná nejsem úplně objektivní, já jsem v Bavorsku, říkám, začínal svoji kariéru a vždycky při těch diplomatů ten první výjezd asi hraje největší roli. Já si myslím, že s Bavorskem máme hodně společného, nejenom v mentalitě, ale i zejména třeba řekněme ekonomických zájmů. Jenom už ve stručnosti, jenom takových pár, pár poznámek, na vysvětlení, jak vlastně se odehrávala ta jednání. My jsme v roce 1994, tuším v únoru, to bylo, já jsem do poprvé dostal do ruky, s mm. dokonalostí symptomaticky v Míchově, prvních osm bodů toho, jak by taková deklarace mohla vypadat. Z těch osmi bodů vše začínalo Česká republika musí, Česká republika udělá, Česká republika provede. A zhruba v těch dvou posledních bodech bylo, že německá strana přiměřenou formou vyjádří politování nad tím, co se stalo. Během druhé světové války. A tady jsme začínali, to byla jednací, vyjednávací pozice, z které jsme vycházeli. A když se ten text deklarace přečtete, tak vidíte, že jsme dospěli k úplně jinému výsledku a, a myslím si, že jsme dospěli k dobrému výsledku. Další zajímavá věc, která se také moc nepublikovala, je to, že německá strana informovala polskou stranu o průbězích, o průběhu jednání o deklaraci. Já si pamatuju na srpnové odpoledne u Černýského paláce, kdy tenkrát dost poměrně podroušený zástupce velpolského velvyslance mi začal citovat z textu deklarace, kterou já jsem měl zavřenou v Terezoru, protože já jsem ji tenkrát odmítal vydat, protože ta aktuální verze, aby se nedostala na venek, taky pamětníci si vzpomenou, že skutečně text deklarace nebyl znám během těch dvou let, takže Němci informovali polskou scénu o tom, co se domlouvá s Českou republikou. Takže to pro mě byl také docela, docela docela zajímavý zajímavý bod, že Němci možná s námi nejednali úplně ve všech záležitostech úplně, úplně na rovinu. Jenom tři body, poslední už a tím budu končit. Deklarace je politický, nikoliv právní dokument. Na druhou stranu, deklarace je určitým nějakým kompromisem, který nám pomohl překonat některé otázky z počívající minulosti a dívat se do budoucnosti. Co je pro mě celá klíčové, otázka příčiny a následku. Nedopustili jsme, že by se Česká republika dostala do nějaké nevýhodné pozice v tomto kontextu. A za třetí, že se otevřela cesta k očkodnění obětí německé okupace a že vznikl Česko-Německý fond budoucnosti a Česko-Německé diskuzní fórum, které odvedly velmi dobrou práci, protože umožnili o těchto věcech hovořit v nějakém širším kontextu a v, nějaké, v nějakou trošku větší, větší zodpovědnosti. Samozřejmě při těch jednání, tak je to už bylo zmíněno, je nutné ocenit odvahu Václava Klauze a Helmuta Kola, kteří v té poslední fázi, kdy to hrozilo tím, že dána se nebude, kdy minister Kinkl různě odcházel z jednání a vyhrožoval a přisvojoval si některé rozhodovací pravomoci, které neměl, tak do toho vstoupili tito dva šéfové vlád svých států a osobní odvahou ten dokument dotáhli do konce a že se podepsal a že se obhájil i v parlamentech obou zemí. Toto se samozřejmě i promítlo mezinárodním kontextu, kdy mezinárodní organizace jako tuto, tento, tento dokument také ocenějí. Takže úplně závěrem, já myslím, že bychom měli vycházet z toho, abychom neinterpretovali naší minulost, nespochybňovali naší minulost, abychom neuzavírali novou deklaraci, abychom nenegociovali ne novou deklaraci, abychom se poučili z naší minulosti, abychom minulost ctili. Děkuji za pozornost.